protáhnete. Spodem jedna, vrchem druhá a pohnete to do té plastové karabiny. Já jsem to
Zvolna to nehraje, tady takhle přiblblej furt. Ano, ano. Ježiš, moje dobrá blbě, tohle nefilmujte. Police a tahy. Máme se zvědomit. Oh!
Neukáde, nebo? Jo, že prosečí váhy. Jo, tak jo. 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 Já si ta svice tam nejvíc. Jo, ty nohy pod něj přichytáte. Počkám! Že fakt, když pod něj dám nohy, nemám... Ty nevědět, já mám jídal čin, že ty chceš sám ho zahal, co? Nechci sám ho. Jo, to tak. No a budku lidku. Takhle, jo, už tě rozumím. Ale pochází to, je to někdo lehkej. Ani to ne, kamaráde. Kde bude to? Když my? Ty jsou na hovno, pouzice pí. Já si jedině tohle. Se mnou to uděláš. Já s tebou hůsu, ale se mnou ty to uděláš. Hele, a když jsi tě chytil, když se já dostanu nahoru. To bych se nějak jako... No určitě, no. Když jsi tě nějak chytil... Asi taky. Chytil těma nohama. No tak potom já, když to bude někdo tahat, tak už to udržíš. Co je? Dobrý. Jo, tohle by se dalo. Spíš se dostat z vody, protože jo. Tam nemáš tu oporu. Protože když si lehneš a táš nohama, tak máš vlastně plochu na stejně. Tohle bylo dobré, no. Musíš čas na hodu, abys mi nebyl drbaze. Dobrý, to bylo. Zapomeň, že v tuhle tu chvíli používáš tohle pomocí lano, co bys potřeboval? Je to dobrá finta. Jo, přece.
Nehýbejte se, pojďte ke mně, držte se mě pěkně, tak, pěkně se mě držte, a já tu ruku tady prolíknem, držte, tak, perfektní, držte se mě, pane, jedem. Ale je to krásně stabilní, jako... Ještě, ale máš první.
nebojte se! Bojím! Pro vás! Já se bojím! Pane, hned jsem u vás! Hned vám pomůžu! Prydu, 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 prydu! Přesej! Prydu mi ruku! Pane, prydu mi ruku, prydu, prydu! Vezměte si to na sebe, takhle! Tak! Krásná práce! Krásná práce, já vás teď podržím! A jeden ve svátku! Dobrý! Tak už vás držím, už vás mám! Už to v pořádku! Au! Au! Thank you.
tak si to přehoď, tak to si přitáhnout si nohy ke břehu, tohle to si jdeš, přitáhnout si nohy ke břehu, to si ho odhodíš na břehu, a ty se musíš dostat. A aby tě neuděl, když ti ho zavíš. Já jdu vepředu, úplně. Já jdu vepředu, úplně. Bude. Ne, už to je prohni se. Ale ty musíš to jíst celý. Neseš pivku, ne? Ale bacha na ventily. Jo, já koukám, ono mě si to teď udrží. Drží. No, ale jo, tak lehce, no. Je to krešované. Tak já jsem vyfoukl. Ty si vytáhni tu nohu a buď takhle si ho vytáhne. Ale lepší po zádech, otoč ho na záda. Pozor, máš tam ventil na prostě. Jenom jo, jo. Ty si zpátky, otoč ho na záda. Teprve teď můžeš kilo do vypočítat. Tak a teď to bys měl jít lépe. Hodíš na záda a pokud si to hodíš. Ty si myslíš, že to jde? Marketka, kamaráde, bezvaná, nevšeho. Jo, ale tady budu. Ale ta potom jsme si dali kůra. Zkusil obráceně, potopu hlavu. Jo. To nedá. To nedá, šépe. Kdyby měl hadry, tak to musíš potopit. No, ale takhle bych ho nedá. No, tak přemýšlej, aby dostane se. Já mu šáhnu na koule, on zvedete. Otož ho dozadu, přes záda ho uzvem, Peťo. No, a podjít ho nohama a jak vy nejspojí. To nedostaneš asi. On ti bude dělat zlé, blbě. To zkusí to táhnout, ale to je jako... Jde jak. To je rozstavno. No, ale teďka už nezaberu, protože se jíkám rukou, za to bych musel mít ty. A co pici? A co pici? Ty? Co těma nohama? To si strčil ani těch nohou, to je docela dobrý. Nebo, to už mě nešlo. Žok má možná silnější nohy, než já zase na těch rukou. Ani hodou! No, taky ti to nejde, já nevím, jak to hodilo. Já vím, jak to udělá. Já se tenhle znáš. Co? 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 Co?
Pomalej. Jo, kdy mě já tady stahuju? Zrušil se to, no. Pomoc! Pomoc! Pane pomoc! Zachraňte mě! Pomoc!